Zdrzičky, já jsem Kojky.cz a dneska ráno Hardgames.cz. V minulém díle jsme jsem musel trošku hru ukončit trošku předčasně. Já se trošku pošoupnu mikrofonik, aby se mi trošku slyšeli. V minulém díle jsem ukončil tuto hru trošku předčasně. Musel jsem teda vyřídit si pár věcí, který to. A sliboval jsem, že tuto hra bude o trošku delší. Nicméně uvidím, jak mi vyjde dneska čas, protože je úplně stejná situace. Ale nemělo by mě nikdo vyrušovat. Takže by to mělo teda dopadnout dobře. Doufám, že mě dobře vidíte. Já jsem teď takhle narychlo nastavil světlo a... A jo, vypadá to dobře. Tak. Já se teda musím někde vyspat a nevím, kde se dá vyspat. Když se mi někdo řekne, kde se dá spát, prosím. Haló. No, tak tady asi ne. Asi mi najal blbý parkoviště, tady se zrovna asi dneska nespí. A uvidíme, jak nám to dneska půjde. Vůbec jsem se nevšímal, nebo nějak nereagoval, co jsem minule říkal. Spíš jsem mluvil jako zkouřený, což není nic nového. Ani nic starého, takže uvidím, jak mi to půjde. Nicméně já se ale někde musím ubytovat ke spánku. Ale tady na tom parkovišti bych spal teda poprvý. No, kdyby mi někdo řekl, kde se tady dá spát. Nevadí. Vyjedeme z firmy. A ještě se takhle musím trošku omluvit, protože minulém díle já jsem to teda psal i do bublinky, ale... Musím se omluvit, protože já jsem v minulém díle říkal, že American Simulator Truck si nebudu kupovat, protože není multiplayer, ale protože jsme zase, teda už to jako zase nějaký pátek jako zadu, jsme zase hráli s IAčkem multiplayer, no ale musel se dát nová verze. No a když jsem si dával novou verzi, tak vlastně... Tam je možnost teď si dát i jako nainstalovat American Truck Simulator. A to jsme teda zjistili, že teda už je i multiplayer, takže to vzniklo docela rychle a jsem za to rád. Takže jen co mi přijdou nějaký peníze, tak... A samozřejmě by jsem si American Truck koupil a natáčel na něj. Ale mezi tím si vychutnávejte krásnou jízdu tohoto simulátoru, protože je to taky přesně o něčem. Tak. Vyspinkali jsme si, jsme vydadinkaný a jedeme dál pokračovat cestě. Nevím, kolik jsem teda minulým díle spáchal nějakých prohřešků nebo nějakých hříchů, protože teď bych se na to musel podívat. Ale nicméně ode dneška to začneme teda úplně naplno se všema pokutama, takže když udělám nějaký přestupek mimo rychlosti a budu za něj muset zaplatit, tak za něj budu muset udělat nějaký úkol. Minulý úkol teda byl to točení do kola, kdo to neviděl. Tak. Jediné, co tady můžeme udělat, je porušit rychlost, takže na to šlápneme, jak jsme doma dřív, tak náš první tahač tahne, kdo neví, jako jsme si koupili nový tahač a jedeme. Samozřejmě jsem taky plánoval do budoucna taky natáčet nějaký jiný hry, nebo takhle, koukal jsem se na takový spíš top nejlepší her a takových. No a rozhodně si chci taky koupit Mafie 3, což samozřejmě asi... I nejlepší, protože Mafie je prostě moje citovka. Už tehda, to si vzpomínám, když jsem dostal vlastně svůj první počítač. Vlastně já ho nedostal tak, že by mi ho někdo chtěl koupit, ale babička si vlastně kupovala nový satelit tehda. No a byl k tomu za korunu notebook. Takový, víte co, takový ten notebook, no. Ten výkonej, tak. No a tak řekli, že si ho teda koupí. Tak koupili teda nový noťásek, no a dali mi ho teda pod stromeček, což jako byl úplně bomba, jo. A takový ten notebook, takový ten, víte co, vy to snad budete znát, takový ten extra herní výkonný počítače, to zrovna nebyly, no. Co si budeme povídat. No, ale nicméně na tu dobu, jako, neříkám, že to bylo nejhorší, ale byl to pěkný počítač, jako já byl teda rád, protože to byl můj první počítač, mimo takových těch počítačů, který měli Windows 95 a td. Commodore, třeba nějaká 305, nebo co to vůbec je, mám ho furt na půdě, takový, dále jsem takový ty speciální kazety do toho, něco jako dneska diskety nebo něco takového. No dneska už ne diskety, ale no, o disketách zase někdy jindy třeba. Ale prostě, no takový krásný notebooček jsem měl, no a hry, co mě tam na tom stejda dostal, protože v tehdejší době jsem nebyl takovej jajťák jako třeba, že bych si keknul nějakou hru na internetu. Prostě jsem si jako říkal, tak já si koupím nějakou hru, no já jenže na ten
na tenhle ten počítač těch her moc nebylo, co si budem povídat, takže co jsem tam nějak tak roztáhl, bylo Call of Duty 2, že se tam ještě bylo, no nějaký takovýhle střílečky, něco od Call of Duty, potom tam bylo Call of Duty 2, to bychom si někdy mohli zahrát, to by nebylo vůbec špatný. A my mohli bychom udělat nějakou novou sérii historických her z mého mládí. Třeba také občas střídat, ale to je docela dost dobrý nápad. Ty lidičky, vy mi prostě dáváte tak dobrý nápady, že já z toho budu muset prostě nějak žít. Abych ale nejdřív musel ještě aktivně natáčet, což jako se mi minulý týden nepovedlo. Ale za odměnou budou tento týden trošku víc videí. Ale zpátky do toho, co chci vám říct. No, rozdělal jsem na tom Call of Duty 2 ještě nějaký jiný, co jsme na tom hráli. Ale taky jsem na tom rozdělal Mafii 1. Vzpomínáte si takový ty krásný autíčka, ale příběhově docela dobrá hra. Samozřejmě si taky někdy zahrajem, jak jsem říkal, mohl bych udělat nějakou historickou, nějakou, že se natáčím historical farm, tak tohle by bylo něco o historických her z mého mládí a tak a to jde. Tak, jednoduše. Chtěl jsem říct to, že bychom tohle, že by, když jsem tohle hrával, tak jako víte co, já vůbec Mafii nikdy neviděl, nikdy jsem neto, jako teď to auto pojede takhle rychle, si děláte mě prdel, ne? No vlastně Mafii jsem vlastně nikdy nějak extra, nevěděl jsem vlastně, co se v té hře má dělat. Nejvíckrát jsem asi za sebe udělal ten tutoriál, protože kariéra, to je, co jsem já věděl, co to je kariéra, ne, hovno, jaká kariéra, nevěděl jsem, co to je prostě kariéra. No a já jsem tam prostě dával to, co mi ukázal Strida, spíš takový volná jízda a takový ten tutoriál, no prostě, co vám budu říkat. No. No se to samozřejmě taky zahrát, já si tu hru někde myslím, že ji budu mít i uloženou, sice to nejde na novější Windows, takže to bude trošku krapnout, ale co se dá dělat, nedá se svítit, musíme šetřit, nevadí. No, prostě a jednoduše, já stavím na červenou, abych dostal pokutu třeba. Prostě a jednoduše jsem si tam jezdil furt a tu samou volnou jízdu, což mě vedlo k tomu, že jsem teda sbíral jenom auta, který jsem mohl odemknout. Což když jste neměli vyhrát tu kariéru, vedlo k tomu, že jste otvírali jenom ty nejhnusnější auta, takový ty. Samozřejmě se to někdy ukážeme, jo, ale to byly vlastně strašný auta, strašná strojovna. No a co se vám k tomu říkat, prostě bylo to hrozný. Jako, ale já to bral prostě úplně v pohodě, no. Já si vzpomínám tě, že jsem byl i jednou nemocný. Tehda a hodně nemocný, mě odvezli mají do nemocnice, no a já jsem s sebou vzal i ten orťas. Kdo byl, ne, že? No a mám nějakou špinavou kameru, nevadí. Prostě jsem tam furt a dokola si ty auta skádal na jedno a jedno místo. Měl jsem jich tam ty nějakých šílených 20, protože začaly mizet, no. Vždycky jsem je zabil nějakým tím tomstem, co jsem od začátku měl. Ani jsem nevěděl, co to znamená žlutý pít, protože to vždycky na začátku naběhlo, že si můžete prostě koupit zbraně od žlutého píta. He? Já nevěděl, že žlutý pít je, ale no. To nevadilo. Nevadí? No a prostě potom jsem takhle jednou klikl na tu kariéru a vlastně já jsem na to klikal skoro furt, jo. A vždycky ta kariéra nabíhala tím vlastně tím ukázkovým tím videem, jak původně byl vlastně Tom Angelo tím taxikářem, no a takovýhle. A prostě jste nemohli hrát. Já jsem to teda nepřetáčel, protože jsem neviděl nějak to přetočit, začal mačku nějak SC přeskočit nebo nějak tak. No jo, já vždycky zapnul jsem si kousíček a potom, když jsem jí měl ujet, tak jsem to radši vypnul. No ale jednou jsem jim vážně ujel. No a postoupil jsem další level a říkám, to je ta hra je fakt o tomhle. Já fakt myslel, že tohle ta hra je jenom o tomhle, no to je o tomhle. Tak jsem říkal, tady začínáme to bavit. No a hrál jsem teda jedničku a docela se mi to dařilo. Tehda asi mi šla polovina a potom jsem se objevil svět cheatů. Takže už mi tomu pomáhaly cheaty. Jenom takový ty základní třeba na, že si dobijete ještě jednou zásobník a potom, že si ještě jednou dobijete život. Za tu hru vlastně. No a tak jo no, tak se to taky tak dělalo, no. Vyhrával jsem, potom jsem se zasekl i na jedný úrovni. Tehda už teda v té úrovni teda už vycházela dvojka. Nicméně to vám řeknu potom. No ale zasekl jsem se v jedné té úrovni, nevím jestli se jmenoval Bastard se štěstím nebo nějak ještě jedna mise potom. Ale vím, že jsem mi nějak nešla, nevěděl jsem, co to mám udělat. Bylo to vlastně, jak tam máte přehodit tu vyhybku. Já nevěděl, že se má přehodit ta vyhybka. No ale tehda jsem jel na ozdravný pobyt, teda, nebo to ozdravný pobyt, byly to lázně. No a tam teda jsem tehda zase se vzal sebou noťásek. No a já jsem si udělal takovou cedulku.
a na pokoji kluci vždycky mohli, jsme se střídali na mým počítači a vždycky hodinu tam byl někdo jiný nebo ne. Poprvé jsme tam teda vyhráli Call of Duty 2, za další můj životní úspěch. No ale taky jsme tam teda vyhráli ten další díl od té Mafie jedničky. A já jsem teda mohl i co hrát, což je docela dobře. No a dostal jsem se dál. No a chtěl jsem taky už na ten počítač dát teda i tu dvojku, když jsem si vyhrál jedničku, extrémní jízdu a potom jsem věděl i jak dostat všechny auta najednou, aniž bych je musel udělat. Takže, tak nějak. No a prostě jsem čekal, že bych se tam mohl dát tu dvojku. No a poprvé za život jsem objevil tajemství grafické karty. Co to vlastně je? Což já vůbec nevěděl, co to je grafická karta, že nějaký hry musí mít nějakou grafickou kartu a takovýhle. Takže, jestli pochopíte, tak to nebylo nic moc, což asi možná i pochopíte. Ale, no jako vy, když vlastně, někteří se, samozřejmě to museli zažít všichni, kdy vlastně počítač jste měli a říkali jste si mu počítač, ale prostě si koupím novou hru, no jenže ta hra tam nepasuje. No, a chtěl jsem tam dát tu dvojku, jenže tam ta dvojka, Mafie dvojka nefungovala. No, ale co má nový počítač? Vlastně tu ten už nový není, no, tu ten už jako nový není. Nový je, má nové komponenty, myslím, že by se tam dala i nová grafická karta i lepší, tak by byl výkonnější, což mě vede k tomu, co chci potom někdy v budoucnu udělat, ale vrátíme se zpátky do reality. A chci probrat to, že vlastně co já se ztratil řeč, tyve. Já to miluju, tyve, když uprostřed hry člověk ztratí řeč, tyve. To je v prdeli. No, já si nespomenu. Ne. Já si nespomenu, ty vole. Já si fakt nespomenu. Nevadí, jiné téma. Ne, to je špatný téma, to není moc dobrý téma. Dobrý. No tak, nový téma je, že to máme 82 km do cíle. Dobře mi. Uvidíme, jak nám to půjde. Samozřejmě jsem si říkal, že až budu kupovat American Truck Simulator, tak už se na něj jako docela i těším, protože už bych se ho rovnou koupil i s těma čítama, ježiši. DLCčkama, protože vlastně je tam potom, vlastně já mám tu hru kreklou, tu jednoduchou. No jednoduchou. Tu základní, takže. Takže to není jako, že bych jako tam měl všechny celý ten svět a není to moc dobrý jezdit potom jednou a tomu samým furt dokola. Ale zase to bude nová změna, aspoň zase s jáčkem objevím vlastně nějaký kouzlo jiné multiplayerové hry. A už to docela i těším, protože to bude docela i paráda. Tomu jsem to. Ale to téma nebylo moc dlouhé. Ne, nebylo moc dlouhé. Pardon, aj, já nechci dostat pokutu kvůli tobě. Já nechci se vybourat kvůli sobě. Pozor, tak, blinkřík do pravíčka. Já sní 120 český Ačku za hodinku. Paráda. Takhle se mi to líbí, ty je perfektní. Ej, peníze se nám drží docela dobře. I když ještě máme půjčku z banky, což v reálním světě by mě asi trhalo vlasy z hlavy. Už jsem se řekl, že tam žádný nemám. Heh, bych neměl co trhat. Oni vůbec časem vypadají to jako. To ne, o to se nebojím, to není žádný problém. Nafty máme dost. Máme to 28 kiláčků, to je paráda. A teď jsme taky dneska ve škole. To bylo taky hrozný. Měli jsme tam mít takovou přednášku, měli jsme ji. Přednášku o brzdách, protože já jako opravář zemědělských strojů, tak jsme měli přednášku o brzdách. Což jsem si říkal, no tak lepší než se učit, což taky samozřejmě bylo, ale jako přestalo mi to bavit po prvních nějakých 5 minutách, protože to bylo na celý den vlastně v té škole vlastně, takže to bylo na x hodinách, z toho bylo pár pauz jenom, takže nic moc, ale jako bylo to tak podrobný, že se mi to až nechtělo líbit. Protože on nám vyprávěl úplně o všech brzdách vlastně od auta až po všem, jo. Takže jako já si pamatuju, že když jsem byl přivědomý 5 minut a potom už jsem jenom pamatoval, vím, že jsem mu tleskal. Já jsem tam spal, což bylo pro mě dobrý, protože já jsem tam spát jako mohl. Ale třeba kluci, co jako Kingové, si sedli úplně do zadních hlavic. No jenže jsem mezi ně sedl i učitel, takže vždycky, když oni zaklimbali, tak ještě uchyl. Nespěte, poslouchejte, je to zajímavý. Což vlastně byl učitel, který nás to taky učí, tak jako
byl z toho celý vlhkej, takže... Takže paráda, takže jsme si užili krásně strávený den. Ale jako, furt je to lepší než... No jo, fakt se učit, takže paráda. I když to utíkalo trošku déle, než by to utíkat mělo. Tak. Blíží se odbočka doleva a máme tam další červenou. Trošku zpomalíme, aby jsme se nevybourali. Spíš ani jsme se nevybourali, spíš aby jsme dostali pokutu. Červená, žlutá, zelená. Tak. Samozřejmě zase někdy vyjde v budoucnu video v multiplayeru od Eurotracku a samozřejmě se teda těším, až budeme teda moct natočit i American Truck v simulátoru, vlastně taky v multiplayeru. Tady dáme odbočku doprava. Tak. A dolezli jsme do cíle, dámy a pánové, dolezli jsme do cíle naše vyklátky. A tady to budeme moc pěkně pohodlně vyložit. Tak. Což mi jako docela nezvyk, takhle po té dlouhé době teď zmačkám Enter a mohlo by se vám toto, ale ztratíme všechny body. Ne, nejsi multiplayeru, nemůžeš projíždět skrz tyhle vleky, nemůžeš, fakt ne. No. Takhle to vezmeme, krásně se zlomíme, to je moc, říkám. Teď se mu začne lámat, ne, to je pozdě, máme poškození kvůli tobě. Víš, jaký jsi ty totální debil. Ale možná... Jo, proč ne, proč to takhle neuholíte? Před chvilkou si couval tak perfektní a teď budeš couval takhle na kripla. Ježiši lidičky, ty vole, práce, ty vole. Mě mi praskly tyhle švíty, vysypali se mi koule, vole, a bylo by to v prdeli. Tak. Odpojili jsme svůj návěs, ježiš, když jsem teď viděl ten kamion, tak je mi z toho blbý, jako máme malej a hnusný, a jak dělám si prdel. Tak, dáme si dlouhou vzdálenost, takže budeme si blížit tomu, že za chvilku budeme mít i... Ale máme nový e-mail, a jak se koukáme na e-mail. Tak, můžeme vám pomoct růst, takže mohli jsme se zrovna že je stabilního příjmu. Samozřejmě máme stabilní příjem, každou chvilku máme něco jiného, to je jedno. Ale bych vám rádi pomohli dočít, že vám vlastně můžeme si dát půjčku na 12 milionů. Což nechceme, to už bych nesplatil nikdy. Ne, tady v singleplayeru bych to taky někdy splatil, možná. A v tom multiplayeru to má vlastně svoje i pozitivní vlastnosti. Tak. Zajedeme se podívat do servisu v Košicích. Prosím, odbočte vlevo, opakuji, prosím, vlevo. Tak. My teď, dámy a pánové, zajedeme do servisu a opravíme náš tahač Volvo. Tak. A akorát to bylo na oranžovou. Takže perfektně, ale ne, servis na druhou stranu, ty vole, já se koukám, to je úplně někam do prdele. A je paráda, ještě že nemáme navěst, to by bylo trošku oplachty. Zastavíme, opravíme. Za 26 tisíc, cože, to bylo tak drahý. Ale my se vlastně můžeme teď podívat, máme nějaký penízky, jak se můžeme trošku vytunit. Tak, můžeme si vytunit nový motor, samozřejmě máme tam nějaký novější motor. Tak. A jdeme si dělat penízky na další nějaký vehementy. Tak, dáme si obrysová, potkávací a majáček. A penízku už nemáme moc, ježiši, tady něco v pozadí zazvonilo. Omlouvám se vám za to. Tak. A pojedeme dál, takže vybereme zakázku a... Jedeme dál. No, nebudu to říkat stokrát, dáme nabídka zakázek, dáme si, my jsme na Slovensku až. To mi vlastně mohlo napadnout. A mohli bychom se sjet do Brna. Nejlepší nápad, jak strávit volný chvíli za volantem. Tak. Od frčáku jdeme dál. Tak. Bezva. Ne, nechceš poškrábat táč, který jsi opravil a vytunil. Nechceš ho, tak. Výborně. Ta červená je tam od té doby, co jsem vzal do toho servisu, tak tam prosím vás dejte taky něco jiného.
No, konečně, jeď, máš nový motor, tak ukáž, kolik má koníčků. Jeď, pořádně to vohul. Pořádně, máme to 10 km a objevil jsem personální agenturu. Dobrá věc. Tak, samozřejmě jsem taky říkal, že bychom někdy mohli natočit nějaký achievementy, ale bohužel, já už mám většinu pootevíraných. Jo. Červená. No, to je nejhorší, když vlastně vy jste si řekli, že nebudete porušovat pravidla. Z toho by mi něco jeblo. Jedem, no tak. Zelená. No tak ne, no, nejsme závodňáku, pardon. Jedeme dál. No tak, pořádně to volíme. 9 km, to jsme ujeli 1 km za takovou dobu. To si se mi děláte prdel, ne? Máš tam zelenou, tak jeď, něco tam stojíš. Ještě, že to má dvou proudovku, ty vole. Mě z toho prask pytlík, ty vole. No. Pravděpodobně budeme nakládat někdy asi v tom zemědělském, v tom NNC, nebo něco takového, jak se to jmenuje, ta firma. Taky jsem si říkal, že by někdo mohl nějaký, za nějaký peníze samozřejmě, neříkám, že by to bylo zadarmo, třeba udělat nějaký detail, do prdele. Detail nějakého totálního města, víte co, třeba jako je Praha. Tak ji udělat fakt detailně, jako fakt úplně totálně detailně, jako nemusí to být totálně, kde jsou popelnice a kde jsou feťáci, jo. Ale stačí mi, kde... Stačí mi prostě takový, jako prostě ty města, jak se projíždí. To je fakt, že jedno město má úplně velkou velikost jako nějaká vesnice, což jako... Je vlastně ta logika, takže... my vezeme firemní návěs. No, ani návěs to není, je to spíš cisterna. Driftík na webovou stranu. No, teď se pošoupil úplně celý, nevadí. Jedeme, podíváme se, co vezeme, takže my vezeme to do Brna a vezeme cement, 22 tun. No, tak už nám chybí jenom vápno, nějaký písek, trošku vody a máme maltu. jedem. Ty vole, to bych miloval, ty, kdyby mi... Jako práce kamionáka není vůbec špatná, nic by mi na tom nevadilo, jako jezdit by mě i bavilo, jo. Jediný problém, který bych kurva měl. Asi bych měl začít dávat soutěž, abych nemluvil zprostě. Jak se máte? A jediné, co by mi na téhle práci vadilo, je to, že jste úplně celý týden někde v pytli. Jako je to práce, která je dobře placená, ale to volno je tam tak kritický, že bych se asi brzo pověsil. Což jako je to paráda, prostě přijdete na nějaký to, já to vím, protože můj to vlastně kamion nějak, stejně jako Jačkovo. Ale víte co, jedete si krásně, teď máte jít na odpočinek, tak si odpočinete, jako já jsem jezdíval ty hodněkrát s kamionem, takže ne, jako že bych řídil, tak na to asi ne, jo. Ale jako vlastně já bych na to i potom měl jako i dostat dobrou příležitost, protože vlastně moje škola mi dá potom i profesák, vlastně s nástavbou mám i profesní způsobilost řízení. A vlastně řidičák na kamionci vlastně děláme i asi ve třetíku, myslím. Takže tohle, jako tohle to by jako mě netrápilo, jako hodně lidí netrápí třeba to, že oni chtějí vlastně tím kamionákem fakt být chtějí. A jediné, co je vadí, tak jsou ty peníze vlastně do toho začátku, protože vlastně vy si musíte udělat řidičák vlastně na ten kamion s návěsem a potom si ještě musíte udělat profesní způsobilost řízení, aby vás vzali do firmy. No a dneska profesák stojí, já nevím, 40 tisíc, 20 tisíc, abych jako nějakým přeháněl, jako v tom přehled nemám moc. Já mám přehled, že na traktor se řidičák stál asi 11 a že mi asi brzo praskne pytlík ve švý, protože jedu 30, ale... jinak v pohodě. No. Jo. Kopeček. Já zapomněl, tam máme nový motor, on než se zaběhne. Tě? Já myslím, že bych si mohl zahrát za chvilku na Flintstoneově, ty. Jo. Lepšilo to. Vyjde mi on 29. Já to zkusím ještě chvilku. Jo, 30, ale, už to pomáhá lidi.
Už jdu 30, ty Finstonovi, kámo, to je dobrý. Ne, už začal bolet noha, ty uvidíte, jak začnu zpomalovat, ty, když mi bolí noha. Ty to je šílený, ty chytíte prostě křeč do nohy, ty a už vám to prostě, už to prostě nejdete, už to není prostě ono. A tak jedem, no 23, no výborně. 24, jo, 25, ty vole, já to umím. No, tady máme lavičku, dáme cíčko. Tak. Myslím, že nepojedu dál, máme to takových cca 20, 25 minut, 24 minut cca čistého záznamu. Takže já se s vámi pro tento díl rozloučím, pokud se vám tento díl líbil, odemte video palcem nahoru, můžete dát komentář, video sdílet a já se s vámi, já se těším, ne s vámi, ale já se velice těším, na viděnou u příštího dílu a promyslím si, jak by to mohlo být s těma hrama mého dětství. Čau čau!